Jsem moc ráda, že vás ve druhý svátek vánoční můžu přivítat u vašich VIP zpráv. Věřím, že si svátky užíváte v rodinném kruhu plném lásky a pohody. Dobrý večer. Slovenská herečka a zpěvačka Sidy Tobias se u nás proslavila hlavně díky písni Na hotelu v Olomouci, kde hostovala Petru Habkovi a Michalu Horáčkovi. Letos si tato šanzoniérka s nezaměnitelným hlasem vybrala pro své vánoční turné nejen Slovensko, ale i Českou republiku. Neplní stránky bulváru, vyhýbá se večírkům a společenským akcím a rozhovory do médií téměř neposkytuje. Pro VIP zprávy ale Josef Laufer rád udělal výjimku a vy teď máte příležitost dozvědět se, co dělá českému detektivu Kolombovi největší radost. Jak víte, VIP zprávy nejsou jen o hvězdách ze showbiznesu, ale také o hvězdách sportovních. A právě mezi ně patří i několikanásobný mistr České republiky ve skateboardu Tomáš Winter. Pojďte se podívat, co všechno na takovém prkénku na kolečkách umí a co je podle něj nejtěžší. Už jste začali bilancovat uplynulý rok? Jestli chcete ještě něco napravit, máte na to ještě 5 dní. Bilancujeme i my ve VIP zprávách. Kdo z VIP osobností do konce roku už nic nenapraví? Kdo se rozešel nebo přišel o životního partnera? Paní Daniela chtěla na prohlídku hradu Karlštejn. Na tom není nic nesplnitelného. Přála si ale, aby měla hrad jen sama pro sebe a svoji vnučku. To pro nás samozřejmě nebyl žádný problém. A navíc jsme paní Daniele přichystali ještě jedno překvapení. To je pro dnešek vše. Všem Štěpánům všechno nejlepší k dnešnímu svátku. Za celý tým se s vámi loučí Ivana Gotová. Těším se na vás zítra a přeji krásný a pohodový sváteční večer.